Kayni. Abi kes plakattan gari. Minas. Plakat legal. Yeri tasad despanto tebe čudo plakat. O. Piko ինչ ես անում։ Ներս գնա։ Տղեկ էսկոմ բերեք, Էսկոմ, առաջ։ Մորջան, այդ խանգարում ասոց քիչ առաջ եկեք, հետեւի որ կլակաս Երևան։ Եկամեց բլոգը Առաջի երկու հատված ստարտը։ Ilham Aliyev, prezident Azerbajdžánu, potomek slavného otce Heydar Aliyev, byl dlouholetým prvním tajemníkem komunistické strany Azerbajdžánu. V době, kdy z Kremlu vládl Brežněv. Po jeho smrti se Aliyev dokonce dostal do moskevského politbíra, ale pak z něj Gorbačova perestrojka a následný rozpad Sovětského svazu udělali řadového člověka. Ale v roce 1993, kdy se už nezávislý Azerbajdžán zmítal v občanské válce, hospodářské krizi a chaosu kvůli konfliktu s Arménií, vrátil se jako spasitel a zůstal prezidentem Kavkazské republiky až po své smrti v roce 2003. Jeho syn funkci rozdělil, takže se republika stala de facto monarchií. Pak už jsem byl před 7 lety a co mě zaujalo, docela hezké domy z počátku 20. století, velké množství luxusních a předražených hotelů, restaurací a obchodů se značkovými zboží a mozaika v hotelové recepci, na které se usmávaly obří tváře Alijeva otce a Alijeva syna. Prostě královská rodina, ale rozhodně ne v konstituční monarchii. S některými diktátory Evropa nejedná a uvaluje na ně sankce. S některými jedná a obchoduje, protože musí nebo protože je to prostě příliš výhodné. Ilham Aliyev patří mezi ty druhé. Jeho země má bohaté náleziště ropy a po zprovoznění ropovodu Baku Ceyhan představuje tato trasa důležitý zdroj suroviny. Azerbajdžánci nemají moc dobré vztahy s Ruskem a už vůbec ne s Iránem. Další důvod, proč je Aliyev prospěšný. Diktátor to není ani o nic lepší než běloruský Lukašenko. Možná dokonce